Že? Takhle by si určitě nehrál normálně v zápase. No nehrál tak já, tak když ti to vysvětluju, ne, ale ukazuju. Až tak jo. Já jsem to tady učil každýho tý lize, ale tím nám každý dává na prdele, vole, do píči. Tak něco zkusím. Tady máš ve Walteru vytvořeného to fightera, co jste používali vy si? Ne, jenom lehký. Je to takhle, škoda. No, zkusím zjít mužu jednou. No, vem se. Prdel. On nemá zem, ale... Ne, to ne. Nebo si tam dej kámo toho stovkovýho, co jsi tam měl. S ním se to naučíš líp, nějaký ty věci a techniky, hele. Ale no, nemá všecko. Ty jsi tam měl stovkovýho nějakýho, ne? Mám tady víc stovkovýho, já jsem to hrával hodně s kámošem. Hoď tam toho stovkovýho, to není on, vole. Ti to přeskočilo zase. To je stovkový. Jo? A mi se ukázalo, že není, jo. A ne, jste nikoho. Jak vypadá. Já tady asi nikoho nemám, ty vole. Icy, tak určitě ne od nás z ligy, ale... Ne, já tady nemám nikoho, ty vole, škoda. Nevím, vemu třeba, ale ne, pičusáka. Ty jsi říkal, že nevíš, jak s těma submisema na dvě a podobně. No vím jednu, to když mě vlastně chytne a tlačí mě na to pletivo, tak u toho pletiva, když dám L2 a pravý dolů, tak většinou je tam gilotina nebo něco takového. Přesně tak, jo. To se mi s Ortegou povedlo, vole, na tu ruku, když jsme byli vlastně, myslím, sidesadu, ten armbar má na dva, nebo to bylo, já už nevím. Ale nejčastěji hraju s GSP a ten tady takové vychytavky nemá, no, na ty dvě vlastně, ten přechod s tou GSP nemá, no, ale ten stovkový to mít určitě bude a pak si musíš třeba vychytat, kdyby to byl tvůj styl, který z těch fighterů regulérník to má. Třeba Diaz, ten to má Akinate a podobně. Zavmi se na těch právě míň brán, no, to jo. Kabib by to měl mít taky, ne? Kabib ne, ten má dobrý takedowny v wrestling, ale nemá nic na dvě. To není žádný jiu-jitsu black belt, víš. Ale on má dobrý ten ground and pound, no musím říct. No, on se na tobě dobře drží, dobře vrestí a tak, vole. Hele, ty submise, počkej, začneme... Jo, nechci sundat, jo. Má to zrovna i ten Nate Diaz, vlez mi do toho, doleva. Ještě, abych byl prostě tam úplně. Tady, když si kámo dáš submise L2 a máš tam triangle. No, pojď to tak, jo, ty na, pojď si triangle. No, jo, triangle choke, jest. Teď nic nedělej, jo, a sleduj, víš, že šel pro... No, jo, přesně tam tak. Jo, ta zelená, jasno. Přesně tak. A teď už bys to utáhl. Kdybys ty chtěl tu červenou, tak už končím. A tady to má zrovna i ten Nate Diaz, ty, a myslím si, že i Ortega jen by kecel. To je potom, jak si to vychytáš, nebo co si najdeš. No. Ještě třeba... vlastně, co mi ukazoval, tak vlastně ve Stack Guardu existuje vlastně taky paka, ale to je málo, když je to vyjde, no. Ale další máš kámo, třeba thajský clinch, dej mi thajský clinch. A hned zmáčkni submise. Jo, tady je... Co myslíš, tak kterou? No, kterou to máš, kterou chceš, vole. Konkrétně ten armbar, myslím, že by měl být, ty vole... To asi nebude na dvě, ten armbar, nevím. Gilotina je na dva. Jo, gilotina je na dva. Ale to taky nevím, jestli u koho, ty vole. Každopádně... Já znám to Diaz hlavně tady skrz ty submise, že ten Nate to má taky na dvě. A ten armbar, když dáš, tak ten... Já si budu toho Nate, no, protože já mám taky strach, že teď půjdu s někým, kdo ten postoj zvládá trošku líp, takže na tu zem budu nakonec muset asi jít a já. Kámo, na druhou stranu, ale ten Nate má špatný takedowny, vole, má je hodně slabý. Ten Nate tady je dělaný fakt jak v reálu, že prostě týpka, vole, dobije k té zemi, vole, pěstma a až tam potom se něco snaží, nebo se nechá takedown on, víč, vole. Hele, ty submise ti ještě třeba ukážu. Jo. Další taková věc, zase mi vlez do toho původního toho half guardu. Nech mě napřímit se. Umíš chytat údery na té zemi? Jo, jakž tak. Tak, chytej, já budu dál furt z té levačky, vychytej mi to. Jo, počkej. Jo, můžeš. Držíš R2 a musíš jo. Analogem do toho směru. Ale jestli tam jist, jo už. Ten analog jakože drž do toho směru, jo. A teď když dáš L2, tak ti taky vyjde nějaká submise. A kdybys to dal u toho, jo, dobrý. No, máš víš to, máš taky na tutu. A kdybys to dal u toho Diazen, tam má myslím si, vole, a ten triangle, a taky, že to je, vole, na dvě branky jenom. Já ti tady z toho vylezu, či co to ještě bylo, jo, vlez mi doleva trošku.
Tady to samý, hned si kraje hubu a zleví ti budu dávat. Zase, zmášeš L2, jestli ti něco vyjede. Můžeš tam něco prásknout. Pěkně. A to jsou většinou rychle submise tady toto. Jo no. Protože tam jak pracuješ s tou staminou, tak zase víš co týpek do tebe bude třískat. Něco mu ubyde z té stamky, viď? Ty mu to pak třeba pátý úder mu vyblokuješ a on už je bez stamky a v klinči, viď? Tá, v páce. Tady byl na armbar někde v nějakém. Ne, ten ne. Tady umím na krk skočit. Jo, to jsem pičotek zrovna nechtěl. Pohodě. A to jde i přímo v tom postoji, no, udělat vlastně tady na ten krk a to je na dva, co vím. Jo, taky, ale je to tvoje kafko, počkej, postavíme se. A to se. Má právě GSP, vole, to používám s GSPčkem docela. Ale ten armbar, ze postoje na armbar, ten by mě zajímal. Hele, tak zkus ten běžnej klinč bez té L1, jenom L2. Zkus teď. Je, počkej, je tady Lex. Jo, to musí být takhle, L2, L1, aha. Přímo. Ono u toho tvýho kafka, vole, to bude mít, vole, veškerý dostupný submise, víš co, takhle. Pak jenom na tobě za kosti hraje, nelíbí třeba tom postoji, nebo podle čeho budeš vycházet, a pak u něj si zjistí, co všecko umí na té zemi, jaký má páky, na jaký pozici, v jakým klinči, takhle třeba, no. Ale takový asi nejdůležitější jako ten základ, tyjo, bych řekl. To ještě zkusíme. Umíš ty vole vůbec blokovat na té zemi, ty jo? Jo, jen to nemám ještě vychytaný. Tady do toho se kámo nikdy nechytí. To je doprava nebo doleva? Doprava. Já to znám, já tohle používám. Jo? Tak tady to si hodně potrénuji, protože jestli bys chtěl třeba někdy použít proti nějakému lepšímu postojářovi tu submisi, tak ho musíš na té zemi vyšťavit. A to právě šťavíš tím, že mu blokuješ ty přechody. Tam mu dáš 2-3 bloky takovýhle nějaký páků a končí. Tak jdem znova. Právě to musím promačkávat furt tu R2, když to vlastně nevychytám, tak to musím zmáčknout znovu. Ne, kámo, R2 držím furt celou dobu a prostě jenom reaguju analogem. Jo, nejde mi to furt. Takže doprava, jo, teda. 3, 2, 1. Hej, běž vole tím pravým analogem, R2 pravý analog. Jo, pravým, jasná. Drž R2 a čekej, jo? 3, 2, 1. Teď to zase bude doleva. A, pozdě. Pěkný, já jsem to vyblokoval. Tady toto je strašně rychlý přechod, ten crucifix. Kámo, to je jeden z těch, co se dají nelíp vychytit právě, tyjo. No, vykneš tu ruku, no. Jak si na to zvykneš, tak to půjde. Prostě musíš koukat, ty vole, kam se ten týp vždycky hejbe, no. Prostě on to většinou to bývá vlastně blokovaný, jak to vidíš. Protože tady vidíš, jakože se hýbe jakože na té pravé straně, víš co? Tak když já tu nohu na to stanu, vidíš, jakože jde prostě doleva, víš, jakoby. Tak přelez, ty vole, už je vyšťavený, už se to leze. Čekaj, se trochu nadejchám, ty vole. Už nechce ani přelezat, vole, línej. Teď půjdem doprava, jo? 3, 2, 1. Doleva. Pěkný. Dobrý. Když si tady to povede na té zemi, nezmatkuj, zůstane tam s ním a čekej ty, až mu budeš blokovat něco. Jasně. Teď to takhle uděláme, jo. Natlačit na to plekivo, já pak... Jo, dobré. Oh.
15 pozdě, kurva. Já to vždycky promáčknu, jak ty jdeš do toho prvního, no. Do toho přijdeš. V podstatě mačky, když až vidíš ten jeho pohyb, no, ty jo, jakoby. Právě. Furt sleduji prostě, kam se hejbe, nic nemačky dopředu. Tam do toho třískáš, kámo, fakt tu R2 jenom drž a čekej prostě na pojď analogu. No dobrý. Musíš mě natlačit na to pletivo? No. Ači, já jsem teď já jsem teď udělal blbě, dobrý. To je jaký rozdíl v tom, to musíš držet, že myslím celou dobu. Já jsem teď u toho držel, vole, R2 i L1 dohromady. To je tak. Čekej ty, vole. Úzké, tady v teplu znám Anbar. Dobré. Ale tohle bolí, ne? A, tak moc ne. Čekaj na to pletivo, ty vole. Tak to musím držet, ty, tu, počkej, pojď. Oznám, musím být v pohybu. Ne, sorry, ty vole. Ne, dobrý, musíme být blíž u toho. Nope. Nope. Tady to byl kam? To nebylo doleva. To bylo fake, to bylo dolů a pak doprava. Doprava, já jsem to dělal doleva, tak to jo. Pěkný, pěkný. A tady jsem chtěl hned do postury, no a já si taky počkat a dát třeba jeden dva údery, že nejspíš to tom. Ty malé slabší a pak bych měl mít tu čáru vlastně. A nebo zafejkovat. Buď tady to, anebo zafejkovat. Dobrá. Hoda jsi mi dal ground and pound a já mu dám to samé. Potom někdy. Jako víc. Vidíme, jak dopadnu lehké. Zkusíme boj na té zemi, jo. Jestli mi tu pozici přebereš, tak neutíkej, budeš tam chtít ty sejmo na té zemi, ne já tebe. A já si to zkusím aj párkrát zablokovat, jakoby. No jasně, drž L2 prostě a čekej, co já budu dělat, jo. Pěkný, nezmatkuj, drž L2, nechoď pryč. Ne, já chci aj ten vrch, víš, zkusit bránit. Jo, takhle. Ještě v tom jsem trošku slabší. A i návrh můžeš zkusit clinch. No jasný, jasný. Jo. Ne. Jak to, že tak rychle to máš, vole? Proč ten komik to je v restauru, vole? Jo, tak, vole. Bej tady s Knorrem, tak takhle rychle to nedělám, ale. Většinou už tak někoho obrátíš, kámo, tak se jí platí fakt jenom držet tu R2 a čekat, co on udělá, vole. Zkus třeba zafejkovat pravá, levá, pravá a doprava. No, nebo.
Ten tak Guar taky nemá každý, jo, to je škoda, ale ten je dobrý. A pěkný. Jo, L2, R2 naraz, hustě, tak to se nepovedlo ještě někdy. Tož to jo, to čulím. Člověk, to ti ještě ukážu, kámo. Když ti nepojde ten takedown a budeš držet tu R2 i L2, koukej, co ti to hodí za možnosti, jo. Mhm. Taky to má jak Trey Fighter. To se taky potom musíš Ganda vychytat. Ale někteří právě mají, že tě takhle přehoděj, anebo že hodí submisy rovnou a takhle. Ale to se blokuje jako takedown, tyjo. Úplně stejně, no. Držím R2 a jenom čekám, co budeš dělat, nic, takže trochu poťuknu. Když se narovnáš, tak... Pěkný, kde se vyblokoval. To bylo záměrně. Jo, zkouším to i v toto, no. Tohle dělám s JSPčkem občas. Co? To bylo pravo. A tady to fejkování taky dobrý, jo, to znáš, víč. Naznačíš prostě a pak se přesuneš. Nech se těma úderama rozhodit. Pěkný, pěkný. Jako to, co mi řekl Animalak, vole, i ty, tak to hodně pomáhá na to země. Mohu začínat tu mechaniku a tohle chápat. A než ty údery se naučit u toho fightera, no, s tím fighterem hrát hodně, to je nejdůležitější. Jo, no, to záleží, kdo ti sedne nejvíc, no, ty jo. Taky vždycky projde ty jejich statistiky, jaký tam mají, viď, a jako uvidíš, i jak je na tom krom toho postoje, viď. Mhm. Jestli ti někdo dostane, já jsem asi šprdeli, nebo jestli prostě to má smysl. Já zkusím. Tak já si na tebe schválně vemu nějakýho špatného z toho, z zemaře. A zkusíš konurka uválet schválně. Proč v postoji ti natrhne prdel? No, to asi je. Taky je dobrý to je... Co to tady máte v té lize za šampioná, vole, teď? No, to je šílený, ty vole. To je šílený, no, ty vole, Mexikánec. A to je Falk Fulgard někde, že myslím dolů nebo nahoru. Jo, to je, když držíš tu R1, ta L1, to je vždycky jakož ta větší nabídka, no. Pěkný.
Tady to je vždycky dolů, Jo, to je jak dolů, letí dál, jo, na to no. si nevím. To je, už jsem tam chtěl dát ten zvedák, ty vole. Kurva, škoda. Vždycky ty pokusy o clinch nebo i o takedown je nejlepší schovat do nějaké kombinace. Přední, zadní, jedu. A už bych mohl dát třeba páku, jakmile dáš jak někomu tři bloky, hned díval nějaký submise. Má jenom armbar. No, ten GSP tam toho moc nemá, no, to jo. On nějaký, jako, jak takový ten Khabib, no, ten dobrý, dobrý wrestler, ale že by na té zemi měl jakože nějaký speciality, vole, submise na dvě, to jako ne, vole. Moc na té zemi, kámo, zmatkuješ hlavně, ty. Vždycky hned se někam řítíš, ty. Vždycky v klídku, počkej si, co bude dělat volný, co. Je to doleva. Kam jsi to blokoval? Koušel se. Ale kam jsi to blokoval? Bylo to doleva? Pravalej to, jo. To bylo zablokovaný tohle. Jo. Teď půjdu doleva. V klídku, nikam se nežeň, počkej si, ty jo. Tady to doleva, když se tak jakže od tebe otahuje. A nemá nic. Zkus stávat aj občas někdy, ono to tam, ale... Jo, kurva, jak ten, že? Takedown si říkal. Tady to, kámo, bylo, myslím si, doleva, to prostě bylo, kam jsi teď udělal ty. Ty jsi si někam posunul a já jsem tě vyblokoval. Ah, jsi to dával dolů a nic, kurva. Vole. A jo, už ta zem začíná vypadat do mě trošku líp. Jo, to potom hodně o tom tréninku, jako. Jak má člověk pochopí ty mechanizmy, a potom už je to jenom o tom, jak se to naučí on, víš. Je, sorry. Ač je to zprávu, bo. Jo, aha. Jsi do mě kopnul, víš, tak to. Já jsem myslel, tam je ukázka právě. Oh, kurva, McGregor je strašně rychle. Vezmic, kurva, to nejde zablokovat, tady ten útěk. Jde, kámo.
staminu, já jsem píče. No, to si hlínej. Kurva. Aj, to jsem nechtěl. Je to moc vidět, kámo. Jsem to nestihnul. Držíš tu R2 s tou dobu zmáčkou? Nemačkáš ji? Jo, držím. A je vždycky, když je občas jako vybere z míry, vole, nějaký pohyb, že? Kolikrát. No, jako. A jdu doprava. Furt doprava. Já jsem znovu na zem asi. Ubere mu trochu pistý frajerovi. Teď půjdu doleva. Ještě levá. Ale zmáčkni to, kámo. 3, 2, 1. Až jak tam mám ty nohy zaklestý prostě. Ty to podle mě vždycky mačkáš moc dřív, si myslím, víš. Teď půjdu nahoru. Až když mu chytá tu hlavu do té gilotiny, jakoby, mačkáš. Když nejde chytnout, tak doma z toho utíkej. No, tak je tady v té pozici, když ten úder mu chytneš, tak jako z toho žádnou sami si neuděláš, víš co, to prostě. Jenom, že ho strneš na sebe dolů, takže to je jako jí, vole, nevýhodný, jo, moc. Když ten máš úplně ošefovaný. Běž nahoru. A až potom utíkej rychle do strany, jak na sebe strneš někam. Yeah. Nahoru a hned do strany. Přesně. Teď půjdu doprava. Slow ten pohyb, jo? Teď to mačkáš. Přesně. Nezmatkuj, čekej na můj pohyb, já půjdu doleva, čekej na pohyb. Hezky. Doleva zase, jo? A dá se napravo. Tak teď půjdu doprava. Teď půjdu doleva. A ah, tak tady v té pozici, kámo, udělej to ještě jednou, toto krucifixu. Když tě tady bude někdo držet blokovat tě, tak držíš jenom R2 a čekáš na úder. Zkus ním mlátit. Takže z toho vždycky něco vycukneš, když to trefíš. To zmáč, jo, do strany, jasno. No, ti ukážu vždycky stranu, jaká to má být. A celou dobu prostě jenom držím R2, a když to trefíš, tak se to vycukne, jo. Nope. Takže znát hlavně ty pohyby, no, co to zhruba asi je při tebe kovec. No, jasný, jo. Ale armbar už mi nedá. Nebo se zkus do začátku naučit na té zemi, jestli budeš být nějakou pozici, kde prostě bojíš znát oba dva nebo všechny tři ty směry, kam se blokujou. Bývá to takový základ, když už tě někdo třeba veme na zem, nebo ty nikoho. Takže se stejně po chvíli dostanete do toho halfguardu, víš co. To zkus jít do toho halfguardu, doleva. Poleva? Les? Jo, sorry. Tady to je většinou nějaká pozice, ve které budeš nejčastější v tom zápase, víš co. Tak prostě se naučíš, jak to vypadá, když jezdu doprava, že to je takhle.
Že doleva, že to je takhle a nahoru prostě jí se odtrhával meč. Zase přijde do toho Halfgardu. Teď půjdu doprava, jo? Až pohyb. A brzo asi. Chci dát krucifix, takže doprava. Výborně, ale hned si přelez, vyblokoval jsi mi toho, hned si vlez nikam jinam. Ale zase čekej, já tě dám pár rán a půjdu nahoru. No, nebo si stáni frajera dolů, jako, jak chceš, víš co. Nemusíš tady čekat na to, až ti povede to vyblokovat, víš. Tak to je doleva. Teď půjdu doprava. Takovej klid, nic nedělej, čekaj, co udělá, on ti dá paran a půjde doleva. Pohyb. Tak. Musíš utíkat doleva. Doprava. To jsem třeba blokoval, nešlo to, ty. Má rychlý nástup do těch submisí, ty GSP. Tady to je doprava. Pěkný, jasný. On ty zkus třeba zafejkovat. Jasný. Utíkej. Dobrý, pěkný, pěkný. Ne, to už je moc, kurva. Ne, doleva, že ty to máš takhle vlastně. Ne, tak teď to bylo doprava. Ne, takže to teď nemám zrcadlové. Žádný z matky, nechod nikam hned, to no, to je nahoru. Jo. Conor už tam nabíjel tu obrátku do píči. Sedla jak prdel na hrnec. Tady doprava, doleva, je to hodně. Ne, tady to bylo doprava. Kdybych to dal doleva. Až si, ale až jsou ty nohy na té kleci nejspíš. No, jasně, jasně. To tu už jsou tři kva. No, to taky něčím jim, tyjo. Tak jo, dal bych ještě jeden a poběžím, hele. Dobrá. To už díky moc, kámo, za školku. No, za nic, pohodě. Za školku.
se ho zkusím zjel si znova. No to docela už jde s tím Saint-Pierrem, no. Co? Koho si vemu tady, vole. Zkusím vás feed, ale vole. Ty určitě budeš udělat takedowny, tak tam přilítne nějaký naskočený koleno jako Askernovi. Tak jak by po toho borca během těch pár sekund? Jo, to je Askern, no. S Diazem bych ho chtěl vidět, vole. To možná půjde ten Nick, ne, s tím nejsvírálem se stokuje, co... No, Nick Diaz, tuším. No, říkalo se o tomhle, já tomu nevěřím, tě. Tak on teď měl, vole, nejít s tím fight, víc, s Masvidalem. No, a se to dopadlo jak prohrál, že, tuším, nejít. No, prohrál kvůli zranění, měl roztrhlý ksít. Jo, pravda. Jako záleží, jak budeš hrát styl, jestli budeš jít nějaký zemář, tak většinou ty zemáři to dělají tak, že furt kolem toho soupeře kroužej a snaží se ho natlačit k pletivu. Je to rychlejší u toho pletiva? Takedowny? No máš tam, no tak každopádně vole tě ho takhle nevyblokuju, viď? K tomu mě prostě namáčneš a potom už máš další možnosti z toho klinče, jak mě dostat na zem, viď? Píče, já jsem to nedotá. Aha, nic, žádná nabitka. Tam to moc mi nemusí, no jsem Pierru. Teď jsem to blokoval a nic, tyjo. Tady to je nahoru. To je strašně dlouhý, ale já dávám vlastně jenom ty dlouhé, já jsem kokot. Já dávám jenom L2, L1, no to jsou ty velké přechody, jo. No to jo. Jsou rychlejší, no podstatně. No to bylo píčovina. Když takhle někomu teď bliká ta stavka, jako bliká mě, tak dáš takedown a on ti to nemůže vyblokovat. A zlouhý. A, tak to... A to si budu muset zvyknout, no. To nejde blokovat, že? Tady ty jedno, co jdu hned vlastně. Jdou blokovat. Když jsem za čelem dolů. Čelem dolů.
Tak jsem byl v tom sprayu. Ty jo, to nevím kámo, ty jo. A prdele. Pěkný, pěkný. Ta z dlouhou, kurva. To bylo kam? Doprava. Tak to už je těžší poznat, no. To. Co to bylo, piče? Zvedák. A ten Stelbam, ten je hodně dobrý asi, že? Na té zemi, co čtu. Jo, to umí, jo. A o čem jste to tam psali včera? Co to myslel za ten Tommy Foglis, jak to prohrával? To bylo co za páku nebo něco? Já teď vůbec nevím, co myslíš. Spam nebo něco takového, nevím. S Ortegou to prý na něho furt dělal ten borec, jak se tam pak rozhádali. Ne, to nemluvili o Ortegu, to mluvili o tom jejich ligovém zápase, to byl nějaký takový takedown za toho zabit, že ti jako nějak podkopne nohy a instantně ti prostě se střelí na zem. Ne, to bylo. Takže tomu tam furt dělal, ale to mi to dělal taky, takže jako nevím, no. A to je jako nějaký druh takedown, který se blokuje, ale jako clinch, no, že to je jako docela zmatečný, jo. Tak to asi nasralo. Vale, se mi zasekl kolínko, kurva. Piči, to bylo, bráním taky R2 do strany, jo, tohle. Tady to, já jsem tady to dělal nahoru, jo. Piči, ha, ale to potrvá, než si na to zvyknu. No, ani ne tak dlouho, je pár zápasů a máš to v ruce. To jsem blokoval, ale bez stamenky jsem utřel. Zaznic, kurva. Jo. A toho si to prdele. Ajaj. To bylo co? To jsi udělal jak, kámo? Držel jsem v tom klinči L1 a tam ti u některých frajerů vyleze v hip. V thai klinči, jo? No, myslím si, že to byl, že tady to nebyl thai klinč, ne? Z celého jsem to udělal. To jsi mě přitáhl do toho druhého už. Tady toto, jo, v toto. No, ty když máš L1, jak něco vyjede? Ne. Tak GSP to nemá, jo. U mě to je ten VIP, ale tam stačí držet furt tu R2, stejně jako v tom thajském klinči, když blokuješ kolena. Celou tu animaci jenom držíš, vole, R2, já tě můžu utočit na hlavu i na spodek, ale ty to blokuješ jedním tlačítkem, no, takže taky docela k ničemu asi, jo. No, dobrý, jo. Nope. To asi víš, submisety se blokují úplně stejně jako ty přechody, no. Prostě musíš trefit ten směr, vole, s R2. Ale vrch, kurva. Dobrá. To už jsem se tam kámo chystal na skočený koleno, ty vole. Ach jo.
Ou. Se tak prdel na hrnec, ty. Už to tam dával dolů, to je ještě vůbec. No jo. Přesně. No čo já píčo, já jen to, ty vole. No staminu v piči, ne vole. Au. Po mně skočil, ty vole, jak hladový vlčák do prdele. To když je soupeř nahulenej nebo mu bliká stamina, že jí má hrozně málo, tak právě dáš takovýhle instantní takedown, který ti prostě neblokuje. Toto jsem se trošku naučil, vole, to občas použiju. Ale toto je pěkný, vole, jak jsem tam zandal. Bej to Conor, taky konec zápasu už do prdele. Tak on má docela dobrou stamku, jako nebo výdrž na té hlavy GSP, tuším. Tyjo, kámo, nevím, tyjo. To jsem neskoumal u něj. Mně se za ní hraje špatně, takže jako já ho moc tak neznám, tyjo. Co má v té hře, nebo ne. Tady to je jaký blokování nahoru. Když se taky týpek stavě zvedá. Já jsem nevěděl, že to má Masvidal stama getup. Někteří to nemají. No. On prostě jak mě vidí, že to odtrává tu hlavu, vždycky to je prostě nahoru v jakýkoliv pozici. Oh. To si chtěl udělat od začátku, co? Sama nečekal, že mi to tak vyjde, ty vole. Pěkný, no, pěkný. Kaž to ještě jedno, já hra, ty vole. Tak jo, ale já myslím. Tak se měj, trénuj. A čágo. Budu. Čauko.